Okej, takže čau lidi, tady Vixy a vítám vás u dalšího videa. Dneska video bude Fortnite a Fortnite je nově, už je season 5, ano, tady můžeme vidět loading screen. My už máme tady ty dvě postavy, Mandaloriana a Reese. Blížíme se k Mancakeovi. Potom bude a my už tady máme. Aha. Možná nějaký update, vůbec nevím. Aha, tak nic lidi, tak takový fail trošku na začátek. OK lidi, takže což je trošku fail na začátek. Můžeš se zeptat, Petr, můžeš se zeptat. Jsi v poslední řadě? Můžete se otočit? Těžko. On se vždycky upraví. Já se zdá, že nikdy není na stejný. Ne, přísám, to je zase pravidlo, musíme se dávat zpátky. Ano, jsem v poslední řadě. OK, tak kámo, jako... To musí být vám. What? Dobrý, Michael, pojď, zeptej se. Konec druhého kola. A, už se nám načetl, takže super. Já už se těším na ten Fortnite, protože potom bude Mancake, potom bude, myslím, Condor. Condor, Lexa, Maeve a potom Gladiátor. Ale asi se těším nejvíc na to, na Mancakea s jeho stylem kovbojským. Což je dobrý. A tady už máme nový loading screen. Počkejte, co je v safe world. OK, když za 450 Kč si koupneme tady. Aha, OK, tak to asi nechci úplně. A my si dáme teda normální Battle Royale, že ano? A dneska chcem udělat nějaký challenge. A no, tady už máme pěknou Reese. A my si dáme asi Mandaloriana. Tady Mandalorian. Já vím, trošku špatná grafika akorát, dáme si Reese. OK lidi, a mohli bychom si zahrát třeba jednu hru, ukažte New Quest. Zlato už mám, Damage Opponents, Melee Damage to Structures, Distance Travel Swimming, Completed Bounties. OK lidi, Distance Travel Swimming, to dáme ještě dneska, Melee Damage to Structures, taky ještě dneska dáme. OK lidi, a co je v Battle Passu, za další ikonu. A V-Bucksy, potom Steel na Reese, modrá Reese. A potom je Mancake, tento mužík, palačinkovej. Potom je tady Cowboy Mancake. Potom je tady Maeve.
potom je tady Kondor. Potom je tady Lexa se svým surfing gliderem, který je mega lidí, který je opravdu mega. A s jejím tanečkem. A potom je tady Menek, což je gladiator. A tady to je heavy helmet. A to je na helmu. Takovýhle pásek. Team Rumble si myslím, že můžeme dát. Protože, Kaori, co máme v Kaori, no jo, jo, dobré. Já si pamatuju, jak jsme na začátku sezóny 3 dali Killer Right. To je, že jste na začátku sezóny 3, chapter 2, dali prut normálně do vody. A potom jste plavili se žralkem a on s vám splnil quest s jménem Killer Ride, jakože zabijátka jízda. OK, a my už tady máme naši velmi dobrou rýs. Akorát ta grafika je trošku blbá. OK, já myslím, že můžeme. Třeba se ať toho nachodíme co nejvíce. Ať toho naplaveme co nejvíce. Počkejte, my. Jo, tak já bych tam dal. Ale mi jeden level. Lávy, kála. OK, lidi, takže já si myslím, že možná tuto hru vyhrám, možná prohrám. Já si tím nejsem tak jistý, že vyhrám, ale snad. Dobrý, dobrý, já jsem dobil predobrou. A já jsem dosi levely, ovej. Tak prvně se můžem nalutit. Potom můžem splnit ten quest, si myslím. Jako kvalita, jaký v těch dvou mašinách vidím rozdíl. Vidím sakra velký rozdíl. A za chvíli bychom to měli mít splněný. Ten kras. Rybičky. Okay. Ještě kousek máme to. Dostali jsme 15 000 expů. Můžeme jít na to. Což je dobré, že na to můžeme jít. Já myslím, že... Juhuhu!
najde. Okej, lidi, já si tady pouštím video s různýma challengema, teďka si pouštím challenge kolek syrup from Weeping Woods. Okej. Celkem good. Da. Já vím, je to špatný lidi s tomu paňkou. Ale no což, já si pořídím novou grafickou kartu, až na ní budu mít. To bude pak prča. Tady, tam je lahvička. Ok, hoču. Tady je lahvička. Tak, první javorovej syrup hotový. Já mám důležitě dvě cígle. Battlepass je skvělý lidi, takže kupujte. A ještě líp byste udělali, kdybyste to koupili pod mým support creatorem Vixy.cz. A já si myslím, propadneme se, nepropadneme, propadneme tak nepropadneme. Yeah, boy. Mílý damage to structures. Ok. A teďka máme dát damage to structures. Search chest. Jo. Profici a bude nám vypadly nějaký. Nějaké. Mám to patrie tělem. Struktury, tam máme nějaké struktury. Něčí struktury tam mám. Takže super, já se těším, až to bude mít splněné. What? OK. Mílý damage struktur, to si myslím, že nebude to, co děláme, ale že to bude třeba střílení do nich, takže zkusíme střílet do struktur s tím, že takhle jsme. Jaj, to jsou debílové všichni, to jsou malí debílci. Co patří do Bravka lidi.
I napište mi do komentářů, jestli hrajete víc Bravo Stars, nebo jestli ho nehráte vůbec, anebo jestli hrajete Fortnite. Takže jestli Fortnite, tak mi tam napište A, a jestli Bravo Stars, tak B, a napište mi, co je lepší. No, podle mě je lepší tady Fortnite, i když Bravo taky hraju. Kdybyste si se mnou chtěli zahrát, tak vám dám moje jméno do Bravka, do popisku videa. A já si myslím, že toto by bylo celé videjko. A já se s váma loučím. A čau.